odmala mě to táhlo k elektronice, takže cokoliv, co bylo s nějakýma drátkama, tak mě neuvěřitelně fascinovalo. A když naši koupili první počítač, tak jsem věděl, že přesně tohleto je něco, co chci, aby mě v budoucnu živilo. Takže když jsem se pak v 15 rozhodoval, co dál dělat, tak střední škola se zaměřením na IT, to byla jasná volba. Tam jsem si koupil první knížku PHP pro úplné začátečníky a začal jsem dělat nějaké malé fanweby a malé zakázky a postupně jsem se přesunul už k vývoji aplikací a to mě baví do dneška. Já jsem z největší části vývojář, takže píšu kód, dělám code review, znamená koukám na kód, který napsal někdo jiný. A kromě toho ještě se starám o nějakou stabilitu a náladu v týmu, aby byli lidi, co dělají se mnou, spokojení a motivovaní. A kromě toho ještě se podílím na vizi a naplňování vize samotného Shopsys frameworku. Můj typický i netypický pracovní den začíná vždycky tím, že si udělám kafe. A pak se svým týmem máme denní stand-up, kde si řekneme, kdo je na čem zaseklý, kdo potřebuje s čím pomoct, kdo bude na čem dělat. A pak podle tady téhleté domluvy pracuju na úkolech. A kromě toho mám ještě spoustu náhodných konzultací s lidmi, co potřebují s něčím poradit, pomoct nebo chtějí něco vědět. Shopsys Framework klade velký důraz na zpětnou kompatibilitu. Takže když někdo používá naše řešení a má na ně postavený e-shop, tak chceme, aby měl co možná nejjednodušší možnost si povýšit na novou verzi, aby měl opravené chyby, aby dostal nové funkce. A tady tohleto udržování zpětné kompatibility je strašně velkou výzvou, protože si nemůžeme dovolit úplně všechno, co bychom asi chtěli nebo rádi. A mimo to je strašně důležité si uvědomit, že nikdy nemůžeme vyhovět všem. Hodně zákazníků má hodně nápadů, které často můžou jít i proti sobě, a nebo nezapadají do té celkové vize, jakou s Shopsys frameworkem máme. Takže tohle je velká výzva to vykomunikovat a vůbec sobě udržet, že prostě nemůžeme vyhovět vždycky všem. A poslední věc, na kterou strašně narážíme, je právě to, že ten kód je vidět, je veřejně dostupný, takže jakákoliv chyba nebo nevhodně zvolený návrh se nám velice rychle vrátí zpátky. Mám dceru, takže to je můj největší relax. A kromě toho mě baví filmy, seriály, rád čtu knížky, poslední dobou hodně poslouchám audioknížky a hraju hry a chodím na lezeckou stěnu.